Ty holky, ani vám nevím, kdy jsem naposledy byla na zápase. Myslím si, že to bylo asi v době, kdy jsem skončila v KPčku. V té době si myslím, že jsem vůbec nebyla. Co vy? No, u mě to už je taky docela dlouho. Myslím si, že tady přímo v Hradeckých Lvicích na zápase jsem nebyla takových dobrých 5 let asi. Co ty, Harry? No tak holky, já 3 týdny zpátky. Už nevím, proti komu to bylo, ale tuším, že holky vyhrál, takže to bylo fajn. A co ty emoce, jak jste dneska zvládali? Emoce? Myslíš, jako jestli mi basket chybí a jestli to ve mně provozovalo nějaké emoce? No, tak basket jako takovej jako mi nechybí ta hra, ale co jsem si vzpomenula, nebo co ve mně tak ožilo, byly ty zápasy, které jsme tady hráli, například právě proti Slavii, už nevím, jestli to je možná 10 let zpátky, kdy jsme hráli čtvrtfinále a pátý rozhodující zápas, a myslím, že v tom zápase to nebylo úplně jako takový jednoduchý, ale nakonec jsme to otočili, byla ohromná atmosféra a prostě spoustu radosti, a ta sezóna dopadla i tak, že jsme nakonec skončili druhý a poprvé jsme vystřídali vlastně Žabiny a na tom druhém místě, takže nechybí mi to, ale tady ty vzpomínky nám vždy zůstanou. No, musím se přiznat, že s tebou ve většině věcí souhlasím, ale co mě teda chybí, je přesně jak ty povídáš, jsou ty závěreční minuty, ty emoce, kdy držíš ten míč a teď teda nevíš, jak ten zápas dopadne. Tyhle emoce mi asi ze všeho nejvíc chybí, ten adrenalin. Co ty, Míša? Když jsi to řekla, tak asi jo, hlavně to, co probíhá v těch koncovkách na hřišti, si asi nedovede nikdo představit. A troufnu si říct, že v tom hledišti to je pro někoho takový napínavější než na hřišti, protože tam si myslím, že to ani tak člověk nevnímá a je v cucnutej do té hry, že v tom hledišti to je kolikrát o nervy víc než na tom hřišti. A co to dnešní předávání? Tak jestli já můžu... Já si myslím, že jsme jako asi všichni 3 zajedno v tom, že jsme si v dresu Hradeckých Lvic užili krásné zápasy, skvělou atmosféru a o to víc, že se nám prostě dařilo, že jsme dosáhli ty úspěchy, takže to oceňování nebo předávání bylo samozřejmě moc příjemné a za mě jako fajn, super, užila jsem si to a i to, že Hradecké Lvice vyhrály, tak to bylo evidentně vidět, že jsme přinesli štěstí. Tak co ty, Míši, jak ty? Samozřejmě, řekla jsi to krásně. Děkuji. Zároveň samozřejmě určitě chceme poděkovat za toto ocenění a za to, co jsi... Pozvání. Vlastně pozvání a celkově, že jsme tady mohli být, mohli hrát, odehrát ty zápasy, krásné minuty strávit na hřišti, získat nějaké tituly. Jak jsi řekla, třeba 2. místo. Nádherná věc. Takže určitě děkujeme a moc nám to líbilo. Já se pod tím můžu podepsat a co víc dodat? Ještě možná to, že není to jenom o těch úspěchách, ale že je fajn, že jsme se jí mohli vidět a sejít zase.